Dobrý den, závěr tachovského vysílání patří opět pozvánce Kam za kulturou v příštích dnech. V úvodu vás pozvu na poslední letošní promítání Výzdárny ve Svěcích. Další kinokavárna je připravena na pátek 26. srpna. Na programu bude skvělý film Bohéma v podání těch nejlepších operních pěvců, jako je Rolando Villazón a Anna Netrebko. Na jízdárnu jede autobus v 8:30 večer z autobusového nádraží, dále staví u Rybeny a po projekci jede zpět do Tachova. V pátek 26. srpna vás zve muzejní zahrada na pořad Tachovští muzikanti se představují. Tentokrát hudba a mluvené slovo s Hubertem Jeřábkem. Občerstvení zajištěno a mokrá varianta také připravena. Ještě jeden fest bude v sobotu 27. srpna. Již tradiční tachovský festival plný hudby proběhne v areálu bývalého koupaliště. Začátek je ve 12 hodin. Do kina mže vás po prázdninové odmlce pozvu na český film Děda, který hrajeme ve středu 7. září od 17:30 večer. Ten samý den, tedy ve středu 7. září, zahájíme taneční kurz s mistry Cíchovými ze Sodu. Přihlášky můžete odevzdat i v informačním centru, kde můžete také zaplatit kurzovné. Sklo a akvarely na Tachovském zámku budou vystaveny do 9. září. Máte tedy poslední možnost podívat se na výstavu skla ze skláren v Heřmanově huti. V sobotu 10. září budou v Tachově dny evropského kulturního dědictví od 10 do 17 hodin. Tento den budou zdarma zpřístupněny tyto památkové objekty. Základní umělecká škola na zámku, zámecký mlýn, příhradební ulička, kostel na Nebevzetí Panny Marie, kostel svatého Václava, muzeum Českého lesa a kostel svaté Máří Magdaleny, jízdárna ve Svěcích a vodojem. Zámek bude přístupný za snížené vstupné, prohlídky každou celou hodinu. Divadelní představení Majdalenka Zemlejna v souboru Divok ze Stříbra je připravena na neděli 18. září. Pohádka na motivy z filmu Zdeňka Trošky Princezna Zemlejna s písničkami, kde hudbu složil a text napsal Miroslav Klindera. Divadelní spolek Divok ze Stříbra se omlouvá, ale druhé plánované představení Titanic bohužel hrát nemohou z vážných rodinných důvodů. Vstupenky na pohádku si můžete koupit v předprodeji v informačním centru na náměstí. Územní sdružení Českého svazu zahrádkářů Tachov a Městské kulturní středisko vás zve srdečně na již 18. zahrádkářskou výstavu ovoce, zeleniny, květin, kaktusů a bonsai. Slavnostní zahájení výstavy bude v pátek 23. září. V sobotu vyhodnocení výstavy a předání ocenění v 16 hodin. Všichni jste do rozkvetlého a voňavého sálu srdečně zváni. Knihovna Městského kulturního střediska Tachov vyhlašuje 7. ročník literární soutěže Reneta. Soutěž je určena začínajícím autorům z celé České republiky. Téma letošního roku – pokušení. Pravidla a soutěže jsou uvedena na Facebooku a webových stránkách Městského kulturního střediska a v Tachovských listech. A nyní je tady jako obvykle programová nabídka kina v Boru. V pátek 26. srpna tady promítají od 17 hodin americký snímek Star Trek do neznáma. Od 7:30 večer rodinný animovaný film Doba ledová, mamutí drcnutí. V sobotu 27. srpna bude v Boru od 17 hodin k vidění rodinný snímek Tajný život mazlíčků. Od 7:30 americký animovaný film Hledá se Dory. V neděli 28. srpna je na programu od 15 hodin americký animovaný film Můj kamarád drak. Od 17 hodin pak nová česká komedie Strašidla. Podrobnější program Borského kina najdete na webových stránkách www.mksbor.cz. A touto informací se s vámi loučím, přeji vám krásný sluneční týden a nashledanou.